tiskové konferenci města Jihlavy a brány Jihlavy. Program je následující, že pánové, pan primátor s panem náměstkem nám představí také novou ředitelku příspěvkové organizace Brána Jihlavy, která zítra nastupuje do funkce. A jsou tady kolegové z Brány Jihlavy, kteří představí detailně a podrobně adventní a vánoční program. A zájemci, kteří se budete chtít projít, tak se můžete právě se zástupci Brány Jihlavy projít po těch letošních novinkách adventního programu a světel na parkáně. Tak jestli můžu na úvod poprosit pana primátora. Jo. Takže já vás tady vítám, jsem rád, že jste dorazili v takovémto počtu. Samozřejmě vítám i zástupce Brány Jihlavy s těmi kolegy. Já bych řekl něco málo na úvod vůbec k letošním Vánocům. Potom bych předal slovo jak kolegovi náměstkovi Šikovému, který vám třeba řekne nějaké čísla okolo toho, a pak i pan radní Veke, který se Vánocům hodně věnoval. A pak samozřejmě nás doplní v těch detailech zástupci Brány Jihlavy, který i se vám potom budou věnovat další čas a řeknou vám ty detaily. Já bych chtěl na úvod říct, že vlastně po tom loňském roce, kdy ty Vánoce byly takové trošku chudší, a znovu bych chtěl říct, že to nebylo primárně kvůli penězům, ale opravdu ta, řekl bych, energetická krize, která byla, tak byla asi hlavním důvodem, že jsme řekli, že budeme tady dávat milion na energie, když máme všichni šetřit, nebudeme tady dělat nějaký světelný ostrov uprostřed náměstí. Takže tato, řekl bych, krize pominula, ta největší. S těmi energiemi už to není takový problém. To znamená, vrátili jsme se k tomu, že bychom rádi, aby ty Vánoce vypadaly hezky, to znamená, aby byly nasvětlený, aby jsme tady měli kluziště. To znamená, vracíme se zpátky k ledovému kluzišti, vracíme se k nějaké vesničce, která tady je, a domluvili jsme se, že bychom ty Vánoce chtěli rozšiřovat ještě, takže ve spolupráci s Bránou Jihlavy, která primárně dávala návrhy, něco vyšlo od něj, něco vyšlo od nás, tak jsme se domluvili, že tady budou ještě nějaké prvky, které v Jihlavě do této chvíle nebyly. Je to nějaké ještě další osvětlení, které bude například na hradbách, je to i trošku další osvětlené třeba postavičky zvířat, já nevím, jestli tomu dá říkat Betlemská cesta, nebo nějaká podobná, že, která jsou na hradbách. Dále jsme udělali, kromě tady toho kluziště, které je teda ledové, ještě malé kluziště umělé, které udělali na parkáně, a hlavně pro ty děti, které třeba neumí ještě pořádně brusit, tady by se pletli brusit první klučky. A takový další ještě dvě větší, významnější, řekl bych, atrakce, které by se tady k Vánocům měly vázat. Jedno je vyhlídkové kolo, které bude tady na náměstí stát 10-metrové, které by mělo taky zpestřit a to náměstí, a potom samozřejmě ještě trolejbus, který by měl být nazdobený a jezdit po Jihlavě vánoční. Takže to jsou takové ty největší změny. Samozřejmě jsme trošičku očekávání, jak to bude celkově vypadat ten design, jak se to bude líbit lidem, a podle toho třeba můžeme ještě zase v další roce dál to upravovat, protože naše vize je, že opravdu tu Jihlavu budeme postupně během těch Vánoc každý rok trošku líp vyšperkovávat. Chtěli bychom nové stánky, jak už tady i byly, chceme ještě další věci máme, ale chceme nějakou celkovou koncepci a o tý se vlastně bavíme a měla by se v těch příštích letech projevit. Ale takové to hlavní, co jsem říkal, co jsme teďka udělali, tak je v podstatě ty změny, o kterých jsem se zmínil. Chci za to poděkovat Bráně Jihlavy samozřejmě, která na tom dělala, i svým kolegům, kteří taky na tom odvedli kus práce. Poslední asi, co bych zmínil, že se snažíme získávat i partnery, proto a chci poděkovat samozřejmě všem partnerům, v tuto chvíli nebudu jmenovat, ale v tuto chvíli jsou tři firmy, které se podílejí na finanční podpoře těch Vánoc, něco přes milion, je to asi 1 100 000 v tuto chvíli. Tak, to je asi za mě všechno a předám slovo Richardovi a pak Davidovi. Richard spíš nějakými čísly, já jsem se povídali, David by vám představil ten trolejbus, což je především jeho, možná může i o tom vyhlídkovém kole trošičku říct, protože tam se na designu taky podílel. Tak, Richard, máš slovo. Děkuji za slovo, já jenom pana primátora doplním s nějakými čísly.
Rozdělil bych to asi na dvě části. Tu jednu část toho adventu zajišťuje v podstatě samo město Jihlava, tu druhou část a tu největší část zajišťuje příspěvková organizace Brána Jihlavy. Mám tady pro vás nějaká čísla. Co se týká zajišťování městem Jihlavy, tak město zajišťuje adventní koncerty. Samo pořádá 4 koncerty, celkově ten advent na radnici zahrnuje 11 koncertů, takže to nepořádá jenom město Jihlava, ale i ostatní externí subjekty. To je zhruba na ty 4 koncerty, plus další věci, nákupy a tak dále, 188 tisíc. Vánoční výzdoba radnice, 55 tisíc a potom Vánoce na náměstí. Tam máme nějaké služby dřevorubce, smlouva na zajištění vánočního osvětlení, co je v ulicích, osvětlení vánočního stromu a tak dále. Tam to vychází zhruba na 500 000, to znamená celkové náklady na Vánoce 2023, tak jak pořádá město Jihlava, tak je zhruba 900 tisíc. Co se týká té druhé části, co pořádá Brána Jihlavy, tak tam je rozpočet v tu chvíli lehce přes 8 milionů korun. Největší položky jsou osvětlení, to má to nové osvětlení, také jsem pořizoval, jak o tom mluvil pan primátor, plus samozřejmě kluziště. To osvětlení se pohybuje kolem 2,6-2,7 milionů korun, kluziště zhruba stejná částka 2,6 milionů korun. Takže jenom takhle pro vás dokreslení toho, co říkal pan primátor. Možná poprosil Davida, jestli by teda řekl něco k trolejbusu, eventuálně možná i k tomu vylídkovému kolu. Já si jenom se vrátím ještě k těm tvým slovům, teď kde jsi, tvým slovům. Že ta vize skutečně toho rozvoje těch Vánoc v souvislosti s potenciálem, který má Jihlavský náměstí, je pro nás jako velkým tématem. Už před rokem jsem vlastně se bývalým ředitelem Brány bavil o tom, že vedení města, tady kolegy, je nakloněno tomu investovat do Vánoc mnohem více peněz a postupnými krůčky bychom nějakou tu vizi chtěli naplnit. Takže děkuju Bráně, že nějaké krůčky byly letos naplněny, ať už je to rozšíření světelných instalací, ať už jsou tu ty dvě kluziště a další věci. My jsme k tomu přidali ještě nějaké naší aktivity, ten svítící nebo vánoční trolejbus. Ten uvidíte až v neděli. Protože vidím, jak všichni mrznete, tak já jsem si všechno k tomu připravil na papír, takže vám ho potom všem pošlu, abyste to nemuseli tady ode mě slyšet verbálně v té zimě. Nicméně půjde o jeden z těch novějších parciálních trolejbusů, který bude ozdoben zvenku i zevnitř. Tu výzdobu nám navrhla paní architektka Zuzana Tumová, kterou jsem uprosil, aby zadarmo věnovala desítky hodin své práce, kterou by mohla věnovat zákazníkům, tak na oltář veřejného blaha. Takže to proběhlo, rozhodli jsme se pozdě, protože ten rok byl poznamenán řadou dopravních komplikací v dopravě, byla spousta uzavírek, bylo nutné předělávat jízdní řády, museli jsme měnit linky, je nedostatek řidičů, takže opravdu s tím rozhodnutím jsme váhali až téměř do října. Potom rada města dala palec na to, že to teda můžeme udělat, takže jsme to udělali. Poděkoval bych vlastně všem tím, kteří se na tom podíleli, během toho měsíce a půl. To byla opravdu náročná práce, byli jsme omezený různýma věcma, jako je už vybírání ze sortimentu osvětlení, který na trhu už je skladový, řešilo se, který to libus to nakonec bude, měnili se několika karoserie, takže jsme museli předělávat ty návrhy, řešili jsme, aby to bylo atraktivní pro děti, takže budou tam 3 stabilní cestující, kteří budou jezdit tím trolejbusem a budou tam pro radost těch nejmenších. Řešili jsme, aby to tam vonělo, aby to hrálo, tak doufám, že budete s trolejbusem spokojený. Ten trolejbus by měl sem poprvé přijet neděli. Odpoledne před tím osvětlením doveze radu města. Trolejbus je z venkovní strany polepen, tak jak jsem říkal, nebudu asi říkat čím přesně, tak to se nechte překvapit. Tu neděli by měl jezdit zhruba od 17. do 20. hodině jako vyhlídkové trasy zdarma pro všechny, kteří budou mít zájem. Potom bude měsíc až do nového roku, nebo do konce prvního týdne nového roku, to znamená někdy do 8. zhruba ledna na standardních trasách MHD. To, jak to ty lidi poznají, tak poznají to, tak my máme takovou tu chytrou aplikaci na sledování z trolejbusu. Ty aplikaci, ten trolejbus bude znázorněný symbolem pravděpodobně vodky, to ještě lidi ladíme. Takže každý pozná, kde se nachází, už na Facebooku dopravy, v Jihlavě i na Facebooku dopravního podniku. Budou ty linky dopředu avizovány, takže zájemci, kteří budou chtít se svíst, tak budou mít možnost. Jinak to bude klasická linka za normálních tarifních podmínek. Takže to je asi to, co jsem vám chtěl říct.
trolejbus. Dotav, pane radní, říkal jste, že ten trolejbus bude vonět. Čím bude vonět a jak ta vůně je jakoby vařívená, to bude vonět pořád, nebo? Vanilkou a cukrovým. A to tam dostanete jak, nebo čím, tu vanilku cukroví? A to jako každý den, než ten trolejbus vyjede, tak ho vyfříkáte vanilkou a cukrovým, aby jako... Jako voněl. Je potřeba nějaký překvapení. Tak jenom ještě k tomu řeknu, že všichni říkají, to nevydrží, takže si ho všichni jako prohlídněte, až přijede. Protože ho prý oškubou zvenku i zevnitř. Takže apeluju na naše spoluobčany, aby zachovali trolejbus po celý měsíc v nějakém důstojném stavu. Hlídkové kolo, tak to je věc, kterou spíš trošku doháníme i jako jiná města, protože ta atraktivita tu už dlouhé roky v jiných městech je. Takže jsme i my přišli s tím, že bychom něco takového tady chtěli. Podařilo se sehnat kolo, které se spíš pohybuje v rámci poutí, takže jsme ve spolupráci s tím provozovatelem nechali přestříkat, upravit všechno, co šlo zamaskovat, aby jsme ho dostali do brandu Vánoc. Takže věříme, že i tohle zapadne tady do nějaký koncepce té vesničky vánoční. A bude kde? A bude tady po pravé ruce někde zhruba kolem té dodávky, jestli to říkám dobře, vycítila na pana Koláře. Takhle už před každou. Tady v tom prostoru. Aby vlastně, když je člověk na vrchu kola, tak mohl koukat na stromeček, na nově opraveného Ignáce, na to, jak se bruslí kolem kola. Mezi kašnou a kližištěm. Takže bude posílený vlastně výhled i na pole. Kliště budou zdarma. Kliště zdarma, na to hlídkový kolo se bude platit, protože oni i ty provozovatelé nám dokonce zaplatí. Páni radní, co bude trhákem Jihlavských Vánoc, nebo respektive co máte poznamenáno v kalendáři, že chcete na to jakoby osobně přijít, nebo jako přijít v rodinou? Tak co se týče těch adventních koncertů, tak asi samozřejmě jsou tady jejich několik a já nechci teďka dělat úplně propagaci i těm, kteří pořádají další, ale když se vrátím k těm, které pořádá město, tak to poslední pondělí je tady Daniel Hůka, což si myslím, že bude velice zajímavý koncert. Jako 18. 12. To poslední pondělí před Vánocem. Takže to je třeba z těch adventních koncertů. A potom já věřím, že bude velice zajímavé i to osvětlení, které by mělo přibýt. A samozřejmě jsem zvědavý, co bude lidi zajímat nejvíc. To bude kluziště zase, který jako určitě bylo tahákem před 4 lety, když bylo poprvé. Nebo jestli to výletní kolo. Sám jsem zvědavý, kolik lidí se na tom vyhlídkovým kole sleze. Jo. Takže jako, že ty lidi vyjedou nahoru, podívají se na ty pole, která tam jsou vidět, na adventní vesničku a to. Tak jako sami si to chcem pak vyhodnotit a říct si, určitě bude velice zajímavý ten trolejbus za mě. A ty lidi si myslím, že hlavně třeba děti se i v těch aplikacích podívají na tu vločku, kde je a na ten trolejbus si třeba počkají a řeknou si, teď bych se s ním chtěl svíst, protože bude vyzdobený opravdu hezky zvenku i zevnitř, takže já jenom doufám, že to přesně, jak říkal David, někdo neotrhá. Součástí toho trolejbusu a dalších 7 trolejbusů bude ještě kompletní program Vánoc, takže brána Jihlavy připravila grafiku, která se v těch slídových pásech vlastně bude fialově na vás šklebit a cestující si tam najde buď přes QR kód nebo hashtag webovou stránku Jihlavských Vánoc a najde tam podrobnosti k těm jednotlivým aktivitám, které se v rámci těch Vánoc budou nacházet. Já bych ale chtěl ještě předat slovo zástupcům brány. Já jsem chtěl říct, že bychom představili ještě, teda Soňu. Ještě teď, ano, než teda začne brána mluvit o Vánocích, tak bych vám chtěl představit vlastně novou ředitelku naší organizace Brána Jihlavy, paní magistru Soňu Krátkou, která teda zvítězila ve výběrovém řízení a byla jmenována v tom chvíli jako ředitelka. Takže věřím tomu, že i pod jejím vedením brána bude posouvat město kupředu nějakým způsobem. Jestli chcete nějaký dotaz a pak už je to na vás. Dobrý den, tak jsem ráda, že jste přišli a že se zajímáte o Vánoce.
což je vlastně největší akce, která teďka už je připravená a vlastně moc děkuju kolegům na celé přípravě, ale i vlastně z radnice, z OŠKT jsme na tom spolupracovali, tak to pro mě není zase takové, že bych jako šla úplně z neznáma a budeme s kolegama dál spolupracovat. Radši se zeptejte, co vás zajímá a já vám ráda zodpovím. Tak já se ptám, pivovarská naučná Sezka za pár dní oslaví 10 let existence, ale její propagace v posledních 2 letech, řekněme, trošku upadala, nebo respektive město vůbec nemluvilo o tom, že tady má takovouhle naučnou Sezku, co s tím hodláte udělat do budoucna? Tak pivovarskou naučnou stezku propaguje statutární město Jihlava na svém volnočasovém webu, stejně jako všechny ostatní naučné stezky. Je pravda, že úplně ta četnost prohlídek v poslední době nebyla velká, ale je to jedna z mnoha. Byly tady teďka jiné naučné stezky a jiné komentované prohlídky a věřím tomu, že v příštím roce i na pivovarskou naučnou stezku dojde a více propojíme vlastně gastroturistiku ještě vlastně s kulturou a s památkami, které v Jihlavě máme. Já bych byl rád, kdyby Vojta, představíme teda taky produkci Brány Jihlavy, paní ředitelko, můžeš? Určitě, ráda představím produkci, takže vedoucí produkce je Helenka Kremláčková, Vojta Kolář a vedoucí destinace je Magda Slatinová. Všimněte si těch krásných čepic. Ano, ty jsou úplně super a velice ráda jsem si jednu zakoupila, abych tady neumrzla a je opravdu teplá a věřím tomu, že i další produkty na turistickém informačním centru ocení návštěvníci i vlastně jako ty, co jsou zaměřený letos na Vánoce a dojdou tam. A dojdou tam nejenom pro suvenýry, ale stejně tak na nějaký workshopy, dílničky a další věci, které kolegové připravili, ale to už bych je nechala představit, aby sami vlastně řekli, na co všechno zvou a jaký pestrý program nás čeká. Já bych dodal k tomu všemu, co tady bylo řečený, je snad jenom to, že mi přijde, že letos snad víc než kdy jindy je to opravdu široký ten program, že je to hrozně moc nejen to, co dělá město na radnici a my tady, ale vůbec v celém městě, co se odehrává, perníčková výstava v muzeu a tak dále, že to trolejbus, kolo, kluziště, která jsou dvě, jedna betlemská stezka, je to hrozně moc a je to jakoby velice atraktivní, proto jsem prostě přijet a ten čas tady strávit, což vlastně je celý ten cíl toho našeho snažení, co se tady snažíme dělat. Za mě, za takovou tu denní produkci bych jenom vás pozval, tamhle jsme postavili dnes zatím ještě nevyzdobený vánoční stan, kde bude probíhat ten program v průběhu celého adventu, ale samozřejmě na rozsvěcení vánočního stromečku, kde je tady nejvíc lidí, tak stavíme velké pódium tady v těchto místech, kde to bylo loni, aby bylo co nejvíce vidět a slyšet, protože bude co slyšet, samozřejmě zahajuje Zuškový Big Band Budy Moody. Hned na to naváže tady exibice Krasobul Slařek z HC Dukla, začnou chodit loutky andělů, kteří nám pomůžou rozsvítit ten stromeček a celou tu ozdobu toho celého města. Takže nejen to, a čím to vyvrcholí, 16:45 rozsvěcíme stromeček a celé město za asistence pana primátora, pana hejtmana a pana faráře Mariana. A hlavně nám, a těch andělů, z toho divadla samozřejmě. A v tu chvíli, doufám, že se nám to povede, by měly začít znít koledy souboru Gaudium a melodie, které to rozespívají a doufám, že teda tu vánoční atmosféru odstavíme tento den. Ten program je až do toho advent, do toho 23. prosince poměrně nabitý, je tam přes 20 koncertů, přes 10 divadel, která mají vánoční tematiku. Mrkněte se na ten web, ten program probíhá vždy ve 4 a v 6 hodin, navazuje to na sebe v tom stanu, který je vyhřívaný, vejde sice do něj méně lidí, ale o to je to bude pohodlnější, budeme to nějak, pokud to bude potřeba, bude to, hodí se to ke stylu produkce, tak budeme otevírat nebo zavírat ten stan podle počasí, samozřejmě, co nám dovolí počasí. Jestli by třeba Lenka mohla ještě představit ta světýlka a nové sochy na parkánu? Na hradbách jsme představili, nebo jak už pan primátor říkal, že udělali vánoční osvětlení s tím, že koncept je takový, že budeme, bude to
vlastně taková jako betlémská cesta, zvířecí cesta k Betlému, s tím, že začíná se jako pomyslný začátek té cesty je vlastně tady dole na hradbách na konci Jizlojenské ulice a vlastně jde se tím hradebním parkánem až na Mirelické náměstí a zároveň jakoby do Matky Boží, kde vlastně by to vyvrcholilo tím Betlémem v kostele Matky Boží. V podstatě je to koncipovaný tak, že ty světelné instalace a ty zvířátka, které tam budou jako tím, jak člověk bude, tak budou větší a větší a vlastně největší, jako, co tady letos budeme mít, je vlastně dvoumetrový světelný objekt Velblouda, který je na Minorickém náměstí. A potom samozřejmě jsme doplnili v součinnosti jako s radními světelnou výzdobu města, že jsme doplnili, vlastně osvětlili jsme to bednění těch kašen, doplnili jsme to tamhle ježkovou lavičkou, která by vlastně jako pustí do ulice Matky Boží. A zároveň jsme posílili vlastně osvětlení jako těch stromů a u různých jako zeleně, která vlastně na tom hradebním parkánu je. Na chvilku se nám rozsvítil ježek a už nám lidi volají pořád, jak to, že není rozsvícen. To bylo jenom na zkoušku a zase zhasl, zase nesvítí. A Magda Svatoňová by mohla povědět o tom, že taky i na periferiích Jihlavy a spoustě dalších míst v Jihlavě jsou také betlémy a různá výzdoba a i na vašem turistickém informačním centru, tak ještě Magda. Já bych s dovolením ještě uvedla teda to vánoční putování celý, protože nám z toho vypadla vlastně ta betlémská spojující myšlenka. My jsme letos to vánoční putování, které byly občané zvyklí se ho účastnit vlastně v širším okruhu města, umístili do centra. Propojili jsme tím vánočním putováním vlastně ty světelné instalace, program na náměstí a ještě výstavu Betlému, která je v ulicích, je ve vitrínách vlastně neobsazených obchodních jednotek. Těch betlémů je tam umístěný víc než desítka. Dneska vlastně zítra finišujeme, dokud doděláváme osvětlení těch betlémů a od třetího budou všechny krásně svítit, budou instalované. Většina jich je umístěná ve vitrínách ulici Matky Boží. Potom se pokračuje ulicí Věžní do Husovy a zpátky semka na náměstí. Ty betlémy nám zapůjčili, ať už betlémáři nebo výtvarnice nebo rodiny tady z Jihlavy. Některé jsou z Třeště, některé jsou z Příseky. A samozřejmě snažíme se, aby ústěli a aby ústělo i to betlémské putování teda k nám do informačního centra v Matky Boží 22, kde je umístěna Ježíškova pošta, jsou tam další dva betlémy a je tam betlémský fotokoutek, který spočívá vlastně ve velkém dřevěném betlému právě od řezbáře pana Huse z Příseky, které jsou 140 cm vysoké dřevěné figury, které vlastně mohou návštěvníci využít jako fotokou, takže vlastně se stanou součástí toho betléma a můžou si pořídit tak vhodný suvenýr z toho putování. No a ty čepice, kterými jsme začali, tak to je jeden vlastně z takových těch vánočních upomínkových předmětů, které máme připravené v informačním centru. Jsou je ve fialové, ve stříbrné barvě, tak jak je vlastně celá naše grafika. Je tam nově použitý teda ten symbol toho ježka, který je z čelního pohledu, je veselý, má obličej. Ve stejné grafice vlastně je i ta ježková lavička, která, jak už říkala Lenka Kremláčková, vlastně uvádí ten vstup do ulice Matky Boží. A s tím grafickým prvkem, takhle s tím grafickým ježkem budeme pracovat i dál. Není to jenom věc, která vznikla pro Vánoce, ale budeme ho používat dál při našich propagačních materiálech. Možná doplním, že hlavní program Vánoc začíná teda v neděli, ráno v 9 hodin se začne brusly, v 10 hodin začne jarmark a v 15 hodin začíná ten samotný program rozsvícení stromečku. A když se přehoupneme přes celé Vánoce až na Nový rok, tak na Nový rok samozřejmě bude novoroční svaták a novoroční fotostroj. Takže tím zase ty Vánoce ukazuje a vlastně i po Vánocích tady bude probíhat částečně jarmark. Je to ještě mnohem víc, ještě máme mikulášské nadělení s divadlem Tape na Mikuláši, máme samozřejmě spolupracujeme s Husvařáky, na to je jedna z těch atraktivit, máme českoský válkovady zase s Zuzkou dáváme dohromady živé jestličky, byly tradičně na parkání, tak budou tady, takže je to opravdu. Máme peklo v podzemí, teďka od 1. do 3. vlastně začíná peklo v podzemí, kterým začínáme. Máme po celý prosinec velmi posílený program komentovaných procházek. Speciální jsou tam vlastně komentované procházky věnované betlémským tradicím i s procházkou kolem právě těch vyzdobených betlémů.
A co je moc fajn je, že vlastně i kluziště a řada té infrastruktury nám zůstává až do období přes jarní prázdniny. Což bereme jako velký plus, protože vlastně návštěvníci hlavy budou moc bruslit u nás na náměstí, bez ohledu na to, jaký bude počasí, můžou k nám přijet děti ze široka zdaleka v rámci jarních prázdnin. Takže moc se na to těšíme a jsme rádi, že to takhle široce se podařilo zorganizovat. A v posledních hodinách vlastně to kluziště bude využíváno školami. Ty už se, nevím, 14 dní, 3 týdny mohou hlásit přes turistické informační centrum a tam vlastně vzniká nějaký časový harmonogram, kdy vlastně jednotlivé školy budou možná jak na náměstí kluziště, tak vlastně na parkánu a k dispozici jim to vlastně bude po celou dobu. A jenom bych ještě i na Štědrý den máme ve spolupráci s dělostřelci připraveno obnovenou tradici vlastně na věži Jakuba, tak bude kroužení a svařák vlastně, takže tam bude takové setkání v 10 hodin, takže i na Štědrý den mohou občané přijít. A mám pro vás takový návrh, abychom tady nesmrzli. Nejlepší bude, když aspoň třeba s jedním ze zástupců brány hlavy budete-li mít zájem, se můžeme projít po městě, ukázat vám i ty sochy, byť nebudou svítit zatím. Tak jestli je o to zájem, nenutíme vám to, ale kdybyste se někdo chtěl projít, tak vám to nezahřejete. Pan Singe nevypadá, že by se chtěl procházet. Já třeba mám procházet, já. A ta fialová barva letošních Vánoc, to je nějaký politický podtext, nebo to má něco společného s politikou? Fialová barva je prostě symbol adventu. Zároveň jsme politickou stranu založili před 2000 let, tak zároveň jsme se inspirovali vlastně tady těma svícema, které tady vlastně jsou už a máme to celý laděný jakože do jedné barvy. Ještě k tomu přibude stříbrná zlatá, tak jak jsme se domluvili s panem Beckem na troli. A tu už chtějí tamhle upravovat skody, tak asi popojdeme. Jo.